lidi, tady Dave. Podruhý, dokonce už. Víte se, dneska bych chtěl mluvit o exekutorech. O pohledávkách, vymáhání, trošku poradit. Samozřejmě zdůraznuju, není to návod, jak se vyhýbat exekutorům a jak jim stěžovat práci, nicméně v rámci zákona vám můžu trošku poradit, kdo se v tom trošku nevyzná. A nechci, aby toto bylo zneužito teda k nějakým nekalým praktikám ohledně těch věcí, jo, protože samozřejmě stejně vás to jednou dožene, takže je zbytečný si protahovat trápení, jo. Takže já bych začal asi s přednostníma pohledávkama. Každá exekuce, když jich máte víc samozřejmě, každá exekuce má svého exekutora. Možná jste se někdy ptali sami sebe, jestli by ty exekuce šly sloučit do jedné, abyste platil prostě jednomu exekutorovi a nenabývávali úroky a podměry a podobně. Bohužel nešli. Jo, pro ty neznalí. Nešli, protože každý exekutor má svůj tarif, každý exekutor má svý úroky, každý exekutor to má prostě trošku jinak. A víceméně by se asi hodně špatně počítaly ty úroky z té dlužní částky, kdyby se to všechno sloučilo, jenom pro informaci. Tak. Jsou tady dvoje pohledávky. Jedna pohledávka je přednostní a druhá pohledávka je nepřednostní. Ta přednostní pohledávka je státní pohledávka. To znamená, že dlužíte někde státu. Ať na daních, ať na sociálním, na zdravotním a podobně. Tato pohledávka musí být hrazena jako první. I kdybyste platili exekuce a přijde vám přednostní pohledávka, musíte ji zaplatit jako první. Ostatní exekutoři počkají. Nikdy se neplatí všechny exekuce najednou. To si pamatujte. Vždycky se platí ta první, která vám přijde. A až se zaplatí ta první, tak se platí ta druhá, třetí a tak dále. Ale vždycky, když vám přijde přednostní pohledávka, zavoláte tomu exekutorovi, u kterého se platí ta nepřednostní, řeknete, přišla mi třeba pohledávka VZP, musím přerušit tuto exekuci, až dohradím dluh VZP, začnu hradit dál. A pokud tyto exekutoři jsou solidní, samozřejmě řeknou vám, hejte se, posílíte aspoň 2 stovky, ať se to něco hejbe a to něco vidět. Bankovní účet a exekuce. Samozřejmě je to velmi, velmi příjemná záležitost, zvlášť třeba pro podnikatele. Kam jim chodí vyplacené faktury, kam jim chodí výplata od někud někam a podobně. Samozřejmě tento systém se dá obejít. Dá se obejít, nicméně jak bych to řekl, je to trošku složitější. Pokud máte děti, založit si účet na dítě, které není zatížený exekucí. Pokud mu není 18, samozřejmě nemůžete dělat různé převody z domova, musíte jezdit do banky. Pokud vám tam přijdou nějaký peníze, samozřejmě, tak vám to nepřijde na mobil. Samozřejmě můžete se přes internet kouknout, kolik přišlo, ale zase výběry máte třeba jenom do 2000. Prostě záleží u které banky, ale na to dětský konto vlastně exekutor nesmí. To znamená, není to jenom pro podnikatele, je to třeba i pro maminky,
třeba i pro důchodce, pokud cena není zadlužená a důchodkyně má exekuci na účet a nechávají tam životní minimum, prostě udělat si účet u někoho jiného, komu věříte, nejlépe člena rodiny, a potom vám to exekutor nebude brát přímo z účtu, ale musí vám něco zbývat. Zase není to návod, jak obcházet exekutora, je to jenom návod, abyste nenastoupili do práce, nepřišla vám výplata, abyste si ji nešli vybrat, ale jednou jste zjistili, že na účtě nemáte vůbec nic. Jo. To je jenom informativní. Další věc je majetek. Pokud máte byt, pokud máte chalupu, pokud máte nějakou chatu, pozemek, pole, cokoliv jiného, bylo by dobrý, kdybyste se občas koukli, pokud teda někde dlužíte, samozřejmě, koukli na katastr nemovitostí. Ten je zpřístupněný zdarma pro základní informace. Jo? Oni vám nenapíšou domů. Oni vám nezavolají, ani nepošlou SMS, že se s vaším majetkem něco děje. To si musíte zjišťovat vy sami. A s podívem je, že občas, když se tam podívám, tak se tam dělou různé věci u různých lidí. Ale ty lidi o tom vůbec neví. A najednou jim přijde na trvalý pobyt, že jejich majetek se prodává. A už je pozdě řešit, proč, kde, jak, kvůli čemu. Můžete si to ohlídat. Takže pokud někde něco dlužíte víc než 30 tisíc, pozor na majetek. Oni vám dají zástavní právo kvůli 5 tisícům. Jo? Ale exekutor nemá právo vám zabavit byt nebo barák nebo něco jiného, pokud nedlužíte víc než 30 tisíc a nesmí ho prodat. Samozřejmě musíte v té jednotce bydlet. Jo, jinak vám to prodá i kvůli 5 tisíců. S tím počítejte. Co se týká těch exekutorů jako takových, co jsem se setkal s takovýma lidma, samozřejmě exekutoři po telefonu jsou milí, docela relativně. Dá se s nima mluvit, dá se s nima dohodnout zpátkový kalendář, dá se s nima domluvit na postupu. Radím vám dobře, dovolejte si to, domluvte se a hraďte to třeba po 200, ale hraďte to. Pokud vám někdo zaklepe na dveře, nějaký exekutor, tak vám poradím jednu věc. Za prvé, pokud si budete koupit novou televizi a víte, že dlužíte nějaký peníze někde a že by mohl přijít a zaklepat, tak běžte do nějaké společnosti, která vám vystaví papír na jméno. To znamená, dělá to třeba Datard, že přijdete, koupíte si televizi, vy přijdete k pokladně a řeknete, prosím vás, já bych to potřeboval na to a to jméno. Oni vám to milé rádi vystaví, nechtějí za to nic. A proč to říkám? Protože když potom u vás zaklepe exekutor a chce vám zabavit tu televizi, tak neřeknete, ale ta televize nepatří mně, ale třetí osobě. A musíte vytáhnout ten papír, kdy ta televize byla koupena a na jaký jméno byla koupena. A takhle to platí se vším, prosím vás. Ať si koupíte foťák, ať si koupíte televizi, ať si koupíte ledničku, pračku, prostě všechno. To samé je vlastně s autama. Pokud nejste majitel, ale pouze provozovatel, tak exekutor vám to auto nechá. To znamená, pokud máte auto a víte, že byste o to mohli přijít, přivedete to na maminku, na tatínka, na bratra a ve velkém techničáku si můžete dát jako provozovatel pouze, nikoliv majitel. Exekutor vám to auto musí nechat.
protože vlastně nepatří vám, ale patří, já nevím, tomu bratrovi nebo babičce. Co se týká těch exekucí, prosím vás, jsou tady exekuce, které jsou z roku třeba 2000 nebo 98. Pokud jste nepodepisovali nějaký uznání dluhu, tak by se mohlo jednat i promlčení vlastně této záležitosti. V případě, že by vám přišel nějaká exekuce nebo nějaký vyjádření soudu, nějaký rozsudek o zabavení, vy sami musíte podat odvolání z důvodného podezření o promlčecí, že po uplynutí promlčecí lhůty na tuto záležitost, na kterou vydal tento soud nějaký rozhodnutí exekuční. Samozřejmě týká se to úplně všeho. Tady bych sám asi trošku tápal, trošku bych projel internet paragrafy, ale upozorňuji vás na jednu věc. Pokud budete někdo dlužit 1000 korun a ta společnost se o to nebude hlásit třeba 8 let, pak na vás podá žalobu k soudu, ten to uzná a bude to vymáhat. A pak třeba ten věřitel tu exekuci zastaví a nechá to být zase další 3 roky. Tak to většinou předvídají nějaké agentury vymáhací, jako je třeba Introjusticie a snaží se to z vás vytáhnout. Pozor! Introjusticie si bere 2000 RPSN. Jo? A vymáhá dlužnou částku, celkovou dlužnou částku. I z úroky. A znova to úročí. A to je protizákonný, protože úročí úroky z úroku, což stát neumožňuje. Takže pokud se na to kouká někdo z Introjusticie, tak pánové, si byste se měli zamyslet, jestli náhodou nejdete proti zákonu. Pak jsou tady takové záležitosti jako různé společnosti, které píšou inzeráty do novin, po internetu, dokonce na mobily to posílají a vyplatíme vaše exekuce, vyplatíme vaše dluhy a upřímně řečeno, dal bych si na to asi velký pozor. Proč? Český člověk využije každou situaci k tomu, aby mohl vydělat. To znamená, že oni přijdou, řeknou, ano, my vám pomůžeme, my vám to vyplatíme, my vás zbavíme dluhů, všechno vymažeme ve všech registrech, naslibují vám hory doly. A ve finále zjistíte, že jste přišel o byt. A to jste třeba dlužili jenom 50 000. Nebo o chatu, která má hodnotu 230 000, jenom protože jste dlužil někde 20 000. A to jsou firmy, které zneužívají tu situaci člověka, když se tam člověk cítí prostě v nějakým presu. V nějakým, že tu situaci musí vyřešit co nejrychlejší a musí to vyřešit nejlépe zítra. Dejte se, já vám to řeknu takhle. Kdybyste se nevyhýbali těm dopisům a neříkali, to má čas a já stejně nic nemám a oni mi stejně nic neseberou, tak jste si toho mohli ušetřit. Samozřejmě, že ne všichni lidi, kteří na mě koukají, jsou v této situaci. Bezdárný manžel si nabere půjčky a musí to splácet manželka, příklad. Známe to všichni, nebo naopak. Nebo manžel umře, měl půjčky, do té doby to splácel, manželka už to prostě nemá. Tak se na to třeba vybodla.
Ale prostě jsou různé situace, ale toho exekutora to nezajímá. Ten prostě má moc vyučeno, že má moc tolik a tolik peněz, má to úročit tolik a tolik, dostane za to tolik a tolik peněz z toho, co vy mu zaplatíte. Takže jenom pro vaši informaci. Takže, abych to shrnul, dávejte si pozor na promlčecí lhůty, což můžou vymáhat po 10 letech už nemůže nikdo nic vymáhat. I kdyby na vás přišla nějaká agentura, tak jim řekněte, to promlčení, dejte to k soudu. Když jste se o to nestarali, 10 let to nikdo nevymáhal, vymáhali jste to 3 roky, pak jste to zastavili, příklad. Soud by vám to měl přiklepnout a neměli byste platit už nic. Nicméně čím bych mohl pokračovat dál? Mohli bychom zvládnout třeba ty Babišovy stranovenníky. No, to vám musím říct, byl jsem nakoupit teď v krámu a říkal mu, hele, já ten papír nepotřebuji, já ho nechci. No, říká, dobrý, moc dobrý, nedám papír. Šikovnej kluk to byl. No, takže pane Babiš, takhle to začne chodit. Můžete chodit na kontroly, pokud vás ten člověk nebude znát, tak vám jde, ale jinak prostě to nic nemá ukrať. Ještě jsem vás vám chtěl říct, pokud si budete teda půjčovat někde nějaký nebankovní společnosti, kvůli tady těm exekucím a dluhům, tak třeba bych si je rozhodně nepůjčoval u firmy Provident. Já když jsem koukal na jejich smlouvy, tak vy si půjčíte, já nevím, 5 000 příklad a vrátíte tam 10, 13, záleží, jak to splácíte. Opět rozhodnějina podporovaná státem. Jo, v Anglii to funguje trošičku jinak. Je to anglická firma, ale prostě ty český lidi si to přizpůsobili k obrazu svému. Jo, v Anglii se bere každý týden. Proto tam chodí tady ty podobní prodejci nebo díleři a vybírají peníze každý týden. Oni tady v Čechách chodí taky každý týden a samozřejmě dá se to pokecat, že nezaplatíte pro zpátku, nebo že to nezaplatíte vůbec, ale bylo to považuji málo exekučně, jak jsem tady před chvílkou říkal, ale pozor, tato firma má neskutečné úroky, neskutečné. Takže je to opět podporovaný státem, jo, tato lichva. Takže já, když si tam půjčím, dejme tomu 10 000, tak vrátím 25. Já to trošku nafukuju samozřejmě. Nafukuju to, jo, není to úplně přesně, je to asi zhruba, asi 20 000. Ale jak říkám, po těch exekutorech, obvolejte si to, zjistěte si to, jestli někde něco nedlužíte, domluvte se. Samozřejmě ten majetek si můžete ochránit tím způsobem, kterým se vám poradil. Samozřejmě, že lidi mají doma staré věci, na které doklady nikdy nedostanou. Nikde. To, že je to prodaný, nebo to exekutora vůbec nezajímá. Jo, nebo že jenom řeknete, to není moje, tak exekutor vám řekne, tak mi to doložte, že to není vaše. Máte to v bytě, máte to v užívání. Vy mi tady můžete říkat, co chcete, ale kdybychom takhle pokračovali u všech, tak nezabavíme nic nespeněžíme a ten věřitel vlastně nedostane žádný peníze. A ten exekutor vlastně taky ne. Takže buď to musíte všechno doložit dokladama, musíte doložit, že firemní věci, které potřebujete k podnikání, a tím bych asi dneska, nebo pro dnešek skončil. A
snad se uvidíme příště, no. Tak snad jsem trošku poradil. Kdyby byly nějaké dotazy, tak určitě mi hoďte něco na mailík. Zjistíme, pořešíme, není problém. No a kdybych chtěl někdo zavolit manželku třeba do exekuce nebo týdny, jo, tak s tím nepočítejte. Zatím čau, David.